Takže vítejte, já jsem Paulí a vítám vás u druhé hodinky s Paulím a v dnešním díle se podíváme na civilizaci 5, protože tedy z vás to chtěli, tak se na ní podíváme znovu. A minulém díle jsme obsadili Meku a dneska budeme pokračovat v likvidování Arabů. Takže, myslím, že jsem poslední díl říkal, že bychom se měli trošičku vyléčit. Některé naše jednotky jsou nepatrně zraněné. Tak myslím, že by to byl rozhodně dobrý nápad. Se trošičku vyléčit. Takže já budu doufat, že tentokrát bude nahrávání v pořádku. Samozřejmě jsem zapomíná zase po 20 minutách odklikávat. Jo, takže samuraj má upgrade. Jsem byl otevřený terén, nevadí. Střelil ze skladacího luku. Arabský misionář, dobře zabiju tě, řekl jsi o to. Takže, sociální politika, já jsem přijmu tohleto, v tomto případě beru tohle, abych měl, no to jsem si pomohl, a něco stroje, určitě vezmu stroje. Tak, ještě chvilečku se vyhýlujeme a pak teda jdeme na to. Pak jdeme pokračovat ve drancování Arábů, myslím, že poslední město budu mít tady. Jo, ještě chvilečku počkejte, vy taky, ne dobrý, takže už začnu přesouvat pomalu jednotky. Tak hezky o políčko, ty můžeš dokonce sem, aha, ty nikam nemůžeš. Tak hezky začneme nějaký přesun. Říkal jsem si, že nebudu zabíjet civilisty, ale docela mě štvou. A, Tokio. Končili monument, tak víte co? Udělejte nejdřív dílnu. A vy postavte tady důl. Protože proč ne? Jo, Tokio tady máme hlavně kvůli železu a kvůli hedvábí. Jo, chápu. Tady by ještě bylo dobrý město, určitě založit, ale... Tím se budeme zabývat až za chvilečku. Teď nás tady čeká... likvidace dalších národů. Jo, tohoto vydrancuji, to stejně nebudeme potřebovat. Moment, takže katapulty posuneme. Kousíček se katapulty posunou. Kuše se trošičku posunou a generál se trošičku posune. Aha, tady mám ještě jednoho generála. To bych tak mohl teď postavit si v Kyotu. Určitě by to chtělo dílnu. A teď mám ještě jednoho generála, kterýho jsem teda zapomněl. Každopádně se ho sem pošlu. Protože generál výjimečný se hodí. Výborně, mám tady už teda tři jednotky, tři. Jo, kva. Můžu se posunout, Kemo. Katapulty se sunou. Co dál? Jo, tady ty střelci ze skladacího luku, ty se taky posuneš. Jo, ty zůstaň. Ty se posuň zatím sem a zůstaň. Nejdřív tady máme, ježiš, další tyhle ty idioti. Tak já bych začal posouvat, ale... Možný výnos, to se bude hodit. Já už samozřejmě jediné, co očekávám, tak je úspěšné tažení. Se mi to kousek posunul, vy taky. Co vy? Vy zatím ne. Čekaj, tam asi nedostřelíte, co? Nevadí. Vy zatím stůjte. Tak já mám takový tušení, že tohle to město padne hodně rychle. No, to klidně můžete. Kolik to ubírá? 25, tak to je úplná pohoda, na to nevím, ani potřeba takovou armádu velkou. To tady ty lučišníky možná dokonce nechám. Je pokud se nepletu, oni nemají žádnou, přesně vedle, oni nemají žádnou armádu. No, nemají. Tak to už je v podstatě skoro plýtvání, tam posílat také vopří armádu. Když už jsem je v podstatě úplně zničil. Nemají, doufám, ještě žádné další město, to bych nebyl zrovna šťastný. Riskantní útok. No, nebudu to dělat. Vás tady připravím na útok.
Tak ještě tebe si sem pošlu, asi už tě nevyužiju. A ty pady do Meky. Ty můžeš jít ještě sem. Ty se healuj. A ty... půjdeš sem a zůstaneš tady. Zatím jste už, už jste nepotřebný, no. A očekávám, že každou chvilku... tady... Meka, ta Meka. Medy napadne. A tím bude vlastně vyřešeno. To musím napít. Se jenom schválně podívám, jestli nemá ještě nějaký město. Jednat o míru. To mi to teda nabízíš, co? Nemá. V pořádku. Povýšení jednotky dáme si těžký terén, protože proč ne? Dobrý. Zjistil jsem, že už tady opravdu žádný další město není. Zase vy. Vy se nedáte říct, co? Co kdybych tady zaútočil? Moment, tady to bych měl vydrancovat, ale asi to dělat nebudu. Samurajové, kam půjdete vy? Tokio nemá žádnou posádku. A ty pojď sem ještě. No, dobrý. Mám takový tušení, že tahle ta armáda, kterou jsem si tady poskládal u Mediny, bude naprosto v pohodě stačit. Ještě až teda připravím k palbě ten druhý katapult. Tak pak to bude úplně úžasný. Nic to konvertovalo, proč? A výborně, nákup za víru. Takže bych tady tomu zase trošičku pomohl. Koupil bych si misionáře. A tady můžeme něco vyrobit. Národní epos. Kovárna. To dává jedna. Které využívá pruky jedna k výrobě. Národní epos by se mohl hodit, určitě. Zkusím, jestli nemůžu třet odsaď, nemůžu. V případě se přesunu asi sem. Nebo až do nějakého místa, odkud to prostě půjde střílet. Ještě tebe si sem takhle posunu. Já tady dokonce už sem přichází ten výjimečný generál. My máme dalšího výjimečného generála. Tak tam pojď taky. Tady Medina už dlouho nevydrží. A potom ta naše další kroky budou osídlování tady oblasti mezi našimi, mezi našimi městy. Aby jsme to tam měli krásně všude osídlený. Aby jsme využili všechny zdroje, které zde máme. Ty pál. Co jsem už schopnej. No, každopádně zaútočím už těma samurajema. Možná, že by... A výborně, to šlo hodně rychle. Výbor, vyhrál si, gratuluji, výborně, já gratuluju taky. Tvoříme loutkové město. Tady postav farmu. Misionář. Rozšíř náboženství tady, to bude stačit. Aby naše hlavní město aspoň mělo správné náboženství. Přemýšlím, odkud může hrozit útok hlavně. Já bych trošku posílil posádku v Tokiu. Tady výjimečný generál může spát. A o zbytku se dohodneme potom. No, teď bychom teda měli najít nějaký další civilizace. Protože teď neznáme vůbec nikoho. Víš ty co, ty si tady sedneš na měď a budeš tady čekat. Výborně, tady už máme... dobré náboženství, tak to ještě rozšíříme v osadce. Ty se vyhýluj, ty si dej proti městům a zůstaň, ty se vyhýluj, ty hýl. A v Kyotu postavíme... co se tam je postavit? Sední karavana zvěd. Zvěda. Jak říkám, potřeboval bych kontakt s nějakýma dalšíma civilizacemi, abych mohl obchodovat. Protože třeba měď bych chtěl prodat, diamanty. Kohé suroviny, těch bych se velice rád zbavil. Jo, ty tady zůstaneš. Jo, a zbytek se uvidí. Zbytek se ještě uvidí. Doufám, že se mi teda opravdu... i moment. Já jsem ještě určitě neuzavřel mír tady s Jerevanem.
Uzavřít mír. Ano, uzavřel jsem mír. Zvěd. Jednak dohledu. A běž hledat. Tak, ty se půjdeš sem, Leonidas. Samuraj. Půjdeš sem. Ty tady zůstaneš. A ty budeš sem, dejme tomu. Ať máme všude nějaké jednotky. Teď bych rád cech umělců. Proč ne? Jednotka ze střelci ze skládacího luku. Tady buďte. Kam byste chodili, vy sraby? Samurajové. Jo. Vy zůstanete v Tokiu. Kam to budete hodně, když tam teda zůstanete? Tak, tady bych chtěl tady potřeba tato hedvábí trošičku zpracovat. Takhle vám bude farma dvě kola. Vám ta cesta taky dvě kola. Výborně, a pak se vrhneme tam na ty. A tady na to hedvábí a možná tady na jeden mine, aby to šlo trošku rychleji. Tak, Leonidas, zůstaň. Ty se projdeš tu připrav na palbu. Moment. Tady to ležení tady je furt nebo není? Jdem to zjistit pro jistotu. Byl bych nerad, kdyby tady bylo. Jo, katapult. Ty se půjdeš postavit na tu hedvábí. Výborně, tak tady máme všechno dopracováno. V Tokiu máme, s Tokiu je spojené cestou. Ty půjdeš sem. A ty pravděpodobně budeš něco dělat tady. Ano, byl bych rád, kdybych si poslal nějakou jednotku sem a... No, svatostánek, to bych měl opravit asi. Samurajové, pojďte sem, pojďte sem. Výborně. No, teď už teda máme hodně mínus peněz, tudíž, jak říkám, byl bych rád, kdybych objevil nějaký stát, který bych mohl obchodovat. Ježíš, co jsem to provedl. Samurajové, vy stůjte. Ty se připrav, ale stůj. No, tady už teda nic není. Ty budeš stavět. Ops. Pardon. Takže. Vypadá to rozhodně zajímavě. Nepřítel babičky, jo, tak. Jo, ty stojím 100% tady tohoto postav. Já to tady půjdu nahoru ještě něco proskoumat, stejně něco zajímavého. A zrovna dvakrát to nevypadá. A my jsme na tom s těma penězma opravdu strašně. To půjdem, ale má to máme největší vojsko a to celá bezkonkurenčně. Já můžu zase nakupovat davíru, jo? Jo, Kyoto. Tak tady mě postav. Tady, cech spisovatelů. Já jsem tu mohl koupit klášter. Vína. A víte co, beru klášter. Protože dává mi to plus kulturu a samozřejmě taky plus víru. Což se určitě hodí. Což se určitě hodí. Já bych tady byl rád taky trošku vzdělaný. Ale tak na to koukám, tak já furt přicházím o to zlato. Co bych měl asi změnit. Jo, a tak mě napadlo, že tady tyhle ty jedny samuraje pošlu dělat taky skauty. Protože, tak, stroje, super, běžte náhodně proskoumávat. Teď mě teda vyskoumej. Já vypadá rovnou střelnej prach, ale... Víš co, jdeme si pro vzdělávání, nebo jdeme pro astronomii. Protože já bych potřeboval jako nepatrně překročit oceán. Úplně jako nenápadně by se mi to hodilo překročit oceán. Takže vím, co potřebuju. Tak, začala práce na cirkusu. Kde pak? Tady. Mekka. Výborně, děláte na dobrých věcech, to se vyplatí. Jo, vy zůstanete tady, když tam je nahoře vidím nějaký barbarský ležení. A v žádném případě nepojete přes vodu. To v žádném případě, sorry, ale to fakt ne. Oh.
Mám takový špatný tušení, že tam ty skauti jsou na tom docela blbě. Jim to říkal. Kratší utečte. Výborně, máme naverbovaného špeha. Tak ho zatím přesunu do Jerevanu nebo do Buenos Aires. Co má Jerevan? Má velé ryby, Buenos Aires, koně a hedvábí. Udělal jsem dobře. Tak, udělal jsem moc dobře, protože hedvábí budu mít sám. Hedvábí budu mít a velé ryby zatím ne. Takže ty budu chtít spíš. Nepřítel spatřím poblíž Kyoto. Ještě zatím zůstaň. Jsou to barbaři, prosím. Výborně, barbaři. Barbaři se totiž hoděj. Postav mi amfiteátr. Ale karavana by mohla jet do Jerevanu. Aby aspoň trošičku snížila naše finanční ztráty. Tak já jenom zase rychle nahodím a vyhodím nahrá. Výborně. To šlo velice rychle. Super, další karavana. Já bych ji možná přesunul do Tokia. A příštím kole odtamtud budeme obchodovat s Buenos Aires. Výborně, máme nějaký zlato. Tady by se dali údajně postavit obchodní nebo trading post, už obchodní stanice, nebo jak se to řekne česky. Takže takhle to koukám, tak teď jsme nespokojeni jenom jedna. A minus 14. Výborně, jo, my jsme dočí dostavili tohle, to je super. Tak, karavana bude obchodovat s Buenos Aires, minus 8, 8, 16. Výborně, aspoň pár kol ještě vydržíme. Víš co, budu to hlídat tady a ty postav 6 tahů, jeden trading post, jo. To je docela na dlouho. Ale jak říkám, chvilečku vydržíme. Nejsme na tom úplně špatně, ještě k tomu teď budeme mít strašně moc náboženství. Výborně, takže já už zase můžu nakoupit. Dobrý. To tady zůstaň. Tady postav farmu. A teď tady nakup katedrálu. A tu si asi počkám. Teď tam je taky jedna spokojenost. Ale ještě jedno kolo vydržíme v celku, celku v plusu s penězma. A pak jsme dočista v pytli. Ale já můžu sociální politiku, prosím. Dvojnásobek z obchodních misí. Super, no. Ale beru podnikání, proč ne? Jednou se to bude určitě hodit, ale asi ne teď. Takže musím ho chvilečku počkat. Nevadí, nevadí, vydržíme, my vydržíme. Zvolit výrobu tady, co bych tak mohl? Já bych mohl tady pracovat na bohatství, to je kolik? Minus 3. Ale to bych mohl. Aby jsme na tom nebyli tak špatně s těma penězma. Tady se staví dílna. Tady se dělá cirkus a koloseum, super. Já vím, že přicházím o zlato, věřte tomu, že o tom vím. Tady o tom mluvím víceméně celou dobu, co zatím nahrávám. Já bych teda opravdu hodně rychle potřeboval tu mořeplavbu, nebo co to bylo, kompas, nebo astronomii. Výborně, máme první věc. Teď kompas a potom vzdělání a pak to bylo astronomie. Co tady postavíme? Bohatství. A ježišmarja, ještě jeden. Ještě mi chybí jedno zlato. Ještě jedno zlato bych někde potřeboval získat. A to získám tady jistý trading post. To mi mě dostavila, ono už to zlato z toho jsem získal, jo? No jo, minus 4 zase najednou. Tak další trading post. A mám tady výjimečný umělce. Já nikde nemám volno. Na nic. Na žádný, co to je? Umělec?
To je výjimečný, stůj, to je výjimečný umělec, že ano? V tom případě bych potřeboval tohle, což nemám. Palác. A není na to místo v katedrále? Je, výborně. Pro sebe další výjimečné dílo. Poutník v mlhách, krása. Trošičku jsme taky vzdělaní, samozřejmě. Zemi japonskou bych chtěl navštívit všichni. Což taky musíme teda splnit. Vy jste asi úplně retardovaný samurajové. Takže vy už ne. Vy nebudete tady jezdit automaticky. Vy si budete sednout někam do Kyoto. Ke Kyotu. Ale. Škoda. Chvilečku jsem byl v plusu s penězma. A dokonce happiness máme pěknou nula. A pokud se napletu, tak tam dole někde stavíme koloseum. Koloseum stavíme. Samurajové, vy si pojete sednout sem. Čekajte, dáme si to sem, tady. Tady to ještě tolik neznáme, tak aby jsme to měli blíž. Výborně, tady Mekka se nám rozroste brzo. Já bych tady měl asi někde koupit soudní dvůr, co je na to. Jo, dobrý, já si nepotřebuji, to je loutkové město zatím. Tak to je celá v pořádku. Výborně, volby v městě Jerevan zmanipulovány. Takže už mě za chvilku budu mít rádi. Ale, to jak se vám sem povedlo dostat? V tom případě samurajové. Máte jiný cíl. No to město zatím anektovat fakt nebudu. Když by se mi to hodilo, abych mohl to městě něco dělat. Mě taky zajímalo, na kterých poličkách pracují, protože mají pouze 6 obyvatel, tak asi nepracují na všech. To zcela jistě nebudou. No, tak si zatím uteč. A výborně, další dělník bude zase dělat trading post. Tak, tady Kyoto. Beru dalšího misionáře. Jí jsem měl vzít asi toho Inkvy blbost. Co vezmu tady? Tady by se mi hodilo koloseum. To zcela bezpodmínečně by se mi tady hodilo koloseum. Takže proč ne? Že happiness je opravdu velice důležitá věc. Tady Mekka. Tady budeme teda vydělávat peníze hlavně. Ale výjimečný spisovatel. Jo, misionář. Počkej, jaký já vlastně vyznávám náboženství? Islám, co je tohle? Moment, proč islám? Islám? Aha, tak já tady furt dělám kraviny, já nechci. Já jsem paulioism. Super, takže já jsem vlastně celou dobu dělal kraviny. Určitě. Super, tyhle, já jsem takovej inteligent. Jak se tam s kulturou? Zatím to jsem tak přesunu. Říkám, to snad není možný. Takže já budu muset čekat na výjimečného proroka. Abych mohl něco udělat. Seznam surovin, seznam jednotek, seznam výjimečných lidí. Inženýři, obchodníci, vědci, spisovatelé. Aha. Tady bych udělal důl. Tak já si tady nastavím šetřit na výjimečného proroka. To nebude trvat tak dlouho, když mám 20 náboženství za tah. Jo, a tady bych si teda mohl dát zpátky výzkum. Tak, výborně, má vyzkoumaný kompas. Teď by další měl být vzdělávání. Ano, vzdělávání. A potom mám půjde o... Pak už možná konečně... Možná konečně, jak se to jmenuje, astronomie. Výborně, obávám se, že nám umřou zvědi, naši jediní. Neumřou. Já jim točí dám heal. Dám jim heal. A heal.
Výborně, výjimečný tenhle ten inteligent. Co bych si tady mohl koupit? Železárna, ale 1.15, 1.18. A víš co? Uděláme železárnu tady. Ping, příštím koleji máme. A problém bude vyřešen. No tak, ještě vydržte chvilku, moji skauti, a neumírejte. Zatím ubírejte životy pouze jim. Tohle nedopadne dobře, protože oni to sem ještě nestihnou, ty samurajové. Oni se pro příští kolo vylodějí. To je úplně v pohodě, ty brďo. Já je tady nechám healovat neustále, ale je to v pohodě. Kolosum v Tokiu. Amfiteátr. Abych měl taky trošku kultury, když teď zrovna neválčíme. Tyjo, kde furt beru tolik zlata? Mám minus 6, ale mám každý kolo má víc zlata. Aha, tak jsou mrtví. Ne, moment, to byly dva tahy. Že jo? Fuj. Aha, tak je to asi tím je to fakt tím bojem. Tak, obsadíme jim tohle. A moji skautíci půjdou na vodu. Vyřešeno. Akorát. Tak, super, další obchodní stanice. Tokio, jak ještě dlouho? 7 kol, si děláš srandu ze mě, ne? Já pak potřebuji postavit rychle Circus Maximus, abych měl hodně happy. A to příštím kole postavíme Ironwork. A tyhle ty zabijí, ty zatím můžeš jít sem. A výborně, další ruiny. Té jsem se zatím ještě nikdo nedostal. Výborně. To se mi ale hodně líbí. Povím se, že nemám žádnou vzdělanost, co? No jsem hodně zaostalý. A Sydney. 65 zlata, nic extra. A objevil jsem Sydney. Sydney chce co? Sydney nechce nic. Zvolím politiku. Ale jo, to bych bral. Si to vůbec nevyužiju v životě, tu abilitku. Ale použiju to. Jak můžu mít minus 17 zlata? Pane bože. Teď ty si dej heal a vyběžte pro tamé ty ruiny. A Osaka. Osaka, Osaka, Osaka. Dělníka ještě jednoho. Hradby, kasárny. Kovárna, kovárna. Plus jedna. Výroba se vždycky hodí. Tak co, už mám postavený ten to kolosum? Ne, nemám, nevadí. Mně nevadí, že se tebou nepřátelím, Buenos Aires, já to bez tebe přežiju. Teď prosím technologii. 20 kultura, úžasný. Jsem si vždycky přál mít 20 kultura plus. Ale mě takhle v endgameu, nebo v endgameu, v middle gameu, dalo by se říct. Takže, vy se healovat nebudete, vy máte úkol dojít sem. Město Tokio se rozrostlo. Ještě 3 tahy, no. Toto teda uspíšíte, tu výrobu toho kolosea. Mám se minus 1 spokojeno, super. To je právě proto, se Tokio rozrostlo. Nevadí. Tak, tady bych dal, tady bych dal už spíš farmu. Tady už máme pláně, tak sem bych prosil farmu. Pak se možná tady přesuneme do Mediny, kde bychom mohli taky něco udělat. Možná tady to propojit cestou aspoň. Takový vnitronárodní. Výborně. Jako to tady pěkný, akorát, že to musíme tady tu Meku a Medinu trošičku zlepšit. Ale 6 kultury za tah. Pokud se nepletu, jakože já se repletu, já aspoň doufám, tak jsem dostal veleryby. Ano, veleryby. A výborně, tady můžu postavit Circus Maximus, což je mnohem, mnohem hodně moc plus happy. Tady bych prosil sípku, aby jsme se trošku aspoň rozrůstali. Jak se nám daří tady, skauti budou skautovat sem. Tady vy půjdete sem nahoru. Objeveno barbarské ležení, běž do Jerevanu. A tohoto se mi
nelíbí. Ty běž do Buenos Aires, to si rozumíme, a ty pojď teda tamhle likvidovat ty pikemeny. Aha, samuraj. Výborně, Sydney. Máte jenom doly, jo? Teda nic moc, Sydney. Hledám nové přírodní divy. Nemám nové přírodní divy, sorry, Jerevan. Vzdělávání, už to teda bude ta astronomie, konečně. Projdeme teda Sydney, všichni nebudou mít chvilečku rádi. Ale pak ještě uvidět, jak mě budou mít rádi, až zlikvidují to barbarské ležení. Tak ještě dva tahy. Ještě nám tady teda chybí dva tahy na tu farmu a pak pravděpodobně aspoň tady spojím tu cestu Mecca Medina. Neoprávněně si překročil hranice městského státu Sydney. Výborně, výjimečný prorok, no to trvalo. Ale Vancouver hned takhle vedle. To tady zlikviduj. A výborně, nebudu to asi prohlubovat. Já bych to tady rozšířil, hlavně tady. Výborně. Protože já opravdu potřebuji aspoň nějaké město, které bude vyznávat mé náboženství. Jinak jsem trošku pytli, tak já si vypnu zapnu nahrávání, momentík. Super, pokračujeme. Já vím, že tady neoprávněně podle vás překraču hranice, ale tyjo, ten ostrov, to je zlatý důl evidentně. Tak, tady uděláme cestu. Tady ty zabijeme. Jo, oni tady jsou ještě další, tak to jo, díl. Výborně, Jerevan mě má rád. Tak teď bych to rozšířil do Osaky. Proč taky ne? Tak ale doufám, že budu muset dát ještě jednu pauzu. Tentokrát vynucenou. Tam ty předtím byly samozřejmě nevynucené, ale tato bohužel bude vynucená. Takže já si dávám malinkou pauzu. Ale hned jsem zpátky. Takže všechno vyřešeno a my můžeme pokračovat. My jsme skončili, jo. Vy máte teď za úkol zlikvidovat tyhle barbary. Což by neměl být problém, to jste samurajové a to je prostě automatická výhra snad. O, víš co, proč ne? Je to sice útok přes řeku, ale who cares? Vy jste je skoro zabili. Jo, tak tady bych prosil taky moje náboženství. Výborně. Copak já nemám žádný volný místo, žádný dílo? Nemám. Tak dáme započat zlatý věk. Taky jsem ho pěkně zneužil. Což rozhodně není hezké. Místo toho, aby si mohl něco namalovat nebo něco napsat, tak jsem mu takhle zneužil. Nevadí, jeho problém. Jeho problém. Tak ty je tady zabijí. To uděláš dobrou věc. Ty zabijí tyhle cty. A ty se tady takhle hezky posouvej. Dobrý, všechno připraveno na další tah? Ne? Ještě tady výjimečný prorok. Já bych měl asi svaté náboženství islámu. To je něco, co bych měl asi taky zlikvidovat, ale nejdřív budeme pracovat tady na našich městech. Jo, tady to Tokio úplně vyexpím do úžasného města. Tady všechny možný políčka jim tady vylepším. Pak teda budu muset vylepšovat taky další a různě všude ostatní. Já mám jenom dva ty, jo. Ale ne, proč jsem komprovet? Víš co, pojď sem. A nechám se od nich začít atakovat asi. Ale když potom se budu healovat, tak oni mě nedají. Doufám. Výborně. Teď mě mají všichni rádi. Vy se vyhýlujte. A co jsem to chtěl, jo. Tady v Kyotu změnit výrobu. Já bych prosil jednoho dělníka. Ne, jednoho dělníka. Potom bych prosil univerzitku a pak se uvidí. Jo, ty samozřejmě tady udělají pastvinu a ty výjimečný prorok upadej sem k Tokiu. Abys mu tady dal
taky pocítit pravé náboženství. Tak, to by bylo, no. Přesně jak jsem čekal, tady na mě zautočej. O těch jednotek budu stávat hodně na frak. 47 jsem mrtvej. V tom případě mizím. Co je pro boha tohle zase? Koho tam jsem schopný poslat do tam, co nejrychleji dojde? Nikoho. Střelec ze skladacího luku kušník. Tak toho tam potom pošlu asi. Výborně. Paujojizm. Sydney a Vancouver mě mají docela rádi. Režim cesty zrušen. Proč? Jo, protože tohle ten výjimečný inteligent. Pokračuj v cestě, prosím tě. Dobré. Proč bych tady tohleto nespojil, aspoň něco? A pak teda ještě budu muset spojit Meku s Kyotem, což bude hodně dlouhá cesta. Nejvzdělanější národy. Jsem pěkně blbej. Tak ty se přesuň někam sem. No, tady teda teď tohleto bude asi na dlouho. Když budu muset japonský střelec s mušketou, to je velice hezké. Chtěl jsem říct, že když budu muset prostě přebít, když budu muset přebíjet tady 42 tlak svaté náboženství, svaté město náboženství islám. To je velmi nepěkné. Co si myslíte jako lučišníci, že jako dáte na někoho, kdo má kuše? O, Gibraltarská skála. Výborně. Na toto bych mohl dostat i zlato. To je velice příjemné. Tak tady mi postav farmu. Ale tam určitě město zakládat nebudu, to je bohužel moc daleko. No, Jerevan a Buenos Aires, ty mě mají taky strašně rádi. Máš furt ještě tu abilitku? Jo, to vlastně máš tu abilitku, že bojuješ furt za jakýkoliv healu, protože... Jo, to beru určitě tohleto. Protože... Seš ten, protože seš... Japonec. To není abilitka, jenom samurajů. Tak jak se nám tady daří? Docela dobře. Byl spatřen pupičky Jota. Ty je začni zabíjet, to nebude trvat dlouho, podle mě. Jo, ale tebe se, říkat se vyhýluješ aspoň chvilečku. Kolik máš, to by bylo ještě hodně dlouho. Tak jdeme na 4 kola. Jste, teď mám, tahle ta moje jednotka je krásně. No tak, kde je to? Tam by někde mělo být barbarský ležení. No nevadí, třeba to někdo najdeme ještě. Víš co, tady mi dej zahrady, protože rychlejší tvorba těch výjimečných lidí je určitě dobrá. Jo, venku je fakt pěkně, to se musí nechat. To je samozřejmě ironie. Jo, tak vy zatím nedělejte nic. A jejda, tady je další. Další nějaký ostrov, v případě kontinent. No jo, tak ještě tady si to hezky vylepšíme a tady to bude úplně OP město do Tokio. Sice nebude mít asi nějakou úžasnou výrobu, ale nádhera. Jerevan. Jerevan mě má asi hodně rád, co? No jo. Mě přímo milujou. Tak, ty si dej poplach. No, ostrov. Jedno políčko. Tak pojď, Meka. Budeš moje. Výborně. Já ti dám nějaký svatý město islámu. Tady máme paulioizm. Buenos Aires mě má taky rád asi, co? No, taky slušně, mě mají rádi. Režim cesty zrušen. Ty se můžeš vrátit. Tady dodělej tu cestu. Aha, ona to se to dodělala. Tak, teď půjdeš sem. Tady uděláš asi nějaký farmy, po případě trading post, tam je uděláš koně, ještě až vysokou zvěř. A Medina bude asi hotová.
Již se nepřátelím se Sydney, proč? Důvod. Jeden racionální důvod bych prosil. No, myslím, že jste mrtví. Jo, tak tady je Trading Post, samuraje. Ty vytvoří výjimečné dílo. A jsme si všichni quit. Pravdivá historie. Výborný název. To ti velice rád odsouhlasím. Jo, moment, Kušínk. Ty se můžeš vrátit dovnitř, ty pokračuj v stavbě ty farmy. Mě zajímá ještě kulturní přehled. Co musím sem narvat? Že pozice jsou z těch z různých dob a různých civilizací. Tak to asi nemám. Já mám totiž Japonsko a Japonsko. Nevadí, nechám to tam zatím. Se snapím. Protože to není docela tak jednoduché mluvit hodinu v kuse. Ale člověk si na to zvykne. A do prčic. Japonský zvěd se furt musí healovat. No, to je pěkný ostrov teda. A já se asi vrátím a půjdu zkoumat tady ještě dál ten za Vancouver. Tak já budu mít astronomii. Wow, výborně. Prosím, přežijte to, přežijte to, přežijte to, pojďte, přežijte to. Dobře. A tohle by mohli přežít, co vy na to? Neumírej. Ne, on umřel jeden. Povýšení. To asi nebude. Ano, vítejte v renesanci. Kam jsem tě chtěl poslat? Pojď sem, mají teď dva pět kol. A to dáš, já ti věřím. Ty ne, ty už tady hod asi zůstat nemůžeš, ty musíš utíct. A v Kyotu, co postavíme v Kyotu? Nákladní loď, s kým bych obchodoval? Buenos Aires. Zkusíme. Byl bych rád, kdyby to šlo. Tak asi na tohle to všechno mám. Tak abych udělal aspoň ještě jednu karavanu tady. A vyzkoumal bych rytířství. Proč ne? Když mám tu možnost, tak to vyzkoumáme. Tak, tady se všude velice pilně pracuje. Což mi vůbec nevadí. No, krása. Nepřítel spatřen poblíž Kyota. To mi taky nevadí. No jo, Tokio vypadá nádherně. Teď bych byl rád, kdybych tady ještě mohl postavit akvadukt. Potom tržiště. Stáje. Univerzitku, amfiteátr, spatyni. Tady bych potom postavil národní vysokou školu. Tady nevím a dál zatím se nedostanu. Protože nemáme další města ještě anektovaná. Což mi ovšem nevadí, protože mi tyhle tři městečka tím stačí úplně v pohodě. A karavana, super. Tak, pošli mi... Já bych asi musel dělat produkci nebo jídlo, asi jídlo. Jídlo do Kyota. Ať trošičku rychleji roste. A výborně, tady dokončil farmu, tak postav další farmu tady. A ty mi tady postav další karavanu. Můžu ještě jednu karavanu? Nemůžu. Osadníka. Uvažuji o tom, že bych to osídlil ještě tady. To je, myslím, že bavlnu ještě nemám. Mám nebo nemám? Bavlna? Nemám. V tom případě to bych mohl, podle mě. To vypadá docela jako pěkné místo na město. Proto se teda přidám dělník osadník. Akorát, že to prohodím. Takhle, osadník dělník, sorry. Sorry za chybu. Abych mohl založit ta další město a já bych jako opravdu chtěl docela získat nějaké, nebo zjistit, kde jsou nějaké další civilizace. Velmi bych to uvítal, kdybych to věděl. Ano, tak tady jsi to taky dokončil, tak bych prosil ty koně. Karavana bude posílat jídlo do Mekky. Ano, aby se taky trošku rozrostla a tady budu obchodovat s Buenos Aires, ne, se Sydney. Výborně.
Tak další farmu postavíme tady. Pak tam máme další zdroj banánů. No, tohle se mi začíná líbit. Už jsme v minusu, s penězmi jenom minus 5. Vypadá to, že jsem zase ekonomicky, technologicky i kulturně přivedl zase Japonsko na velice kvalitní míru. Poté, co jsme se na začátku soustředili pouze na válku. A střelec s mušketou. Půjdu zatím sem. Pak budeme objevovat až dál. Jo, výborně. Tu loď můžeme rovnou zabít. Ti slušně tady dlouho štvala. Nazdar. Výborně, zlatá kultura, to se hodí. 264. tah. Pěkné, velice pěkné. Rytířství, tak koukej dělat rytířství. A máme tady další tah. Kušín zůstane. Tebe bych chtěl posouvat směrem níž. Ještě dolů od Vancouveru, ale tam to asi bude končit. Ale tady jsou nějaké ležení barbarský. Tak tam se podíváme. Určitě. Nespokojenost jedna. Proč? Nasázím, vím proč, je mi to prostě jasný. Půjdeme tudy. Já potom budu dělat další město, takže v pohodě. Bankovnictví 100% beru. A prosil bych založit město tady. Jestli mi to dovolíte. A možná bych si měl udělat ještě nějakýho dělníka, protože mám jich strašně málo. Potřeba bych taky každému městu jednoho dělníka, aby s tím měli takový problém. To byl nějaký rychlej heal. Co vy přežijete to? Určitě to přežijete, takže vy zůstanete. Jo, údajně bych tady z Tokia měl vést cestu, proč ne? Je tady něco? Není. Super. Škoda, ty kontinenty jsou tak malý, možná kdyby byly větší, byla by to větší zábava. Tak ale momentíček, já to zase vypnu a teď už se podívám, kolik mám celkem času, takže momentíček, mám se co nového? Nic nového, takže momentíček. Takže, výborně, zbývá nám asi 15 minutek, takže ještě máme určitě co dělat. Takže Osaka, prosil bych peníze. Protože v současné chvíli nic jiného nepotřebuju. A výborně, dělník. Dělník může jít rovnou sem, aby nám to město hned opravil. A ty mi nejdřív doveď teda cestu sem. A odtamtud už bych teda asi spojil i Meku. Co pak děláte? Tady děláte dílnu, tady děláte akvadukt. Já to furt říkám anglicky dost. Akvadukt. Prostě se to tam trošičku... A výborně, jsou tady. Trošičku se tam... To V se tam samozřejmě neříká. Sakuma. Proč ne? Proč ne Sakuma? Tak výborně. Tady banány uděláme. Tady tahle ta karavana bude obchodovat zase s Buenos Aires. A tady nejdřív postavíme monument, nádhera. Tak dělníci sem honem rychle, aby zase tu nespokojenost 5 trošičku opravil. Jasný, takže nejdřív bych vás pro... Ale bože, další trading post prosím, banány, vás prosím sem. A vás prosím sem. Krása. Uvažuji o tom. Výborně, to beru. Přístav se bude hodit. A pak bych asi rád vytvořil nějakou loď. Ještě nějakou lodičku bych vytvořil, abych měl aspoň trošku tady přehled. Přehled, ano, to jsem přesně chtěl říct. Ano, tak vy začněte útočit. Rekrut Orin. Počkej, ona si nemá to, on se neupgradeuje. Škoda. Že by si tak krásně mohl vyexpit. Tak 6 zlata z Jerevanu bych prosil. Ano, plus 2, tak no to B, ok, já tu spokojenost. Máme minus 5 a plus 7. Krása. Podle mě velmi dobře zvolená sociální politika. Plusu penězma, plusu happiness.
Krása. Myslím, že teď už budu moct zase se připravovat na zbrojení. Se podíváme se na tom ještě s armádou. Doufám, že jsem ještě stále první. Ano, ale už mě začínají lidi dohánět. Může zabít. Vy tady určitě zaútočte. A může zabít, může zabít. Se vlastně neměl teď útočit, co? Jo, dobrý, měl jsem útočit. Tak teď přijdou rozhodně někde nějaké upgradey. Tady ještě nemůžu, ale určitě tady na kušníka. Tady můžu taky na kušníka. Proč mám hned zase minus 2? Nevadí. To se vsákne, máme trošku aktualizované, aktualizované. Vylepšené jednotky, trošičku jsme si zase zlepšili. Zlepšili naše postavení. Tak, samozřejmě. Stůj, stůj. Když vy jste ho ještě nezabili, tak ho zapte. Pak se vyhýlujete. To je drtivé vítězství do prčic. To není možný tohleto. Jestli o ně přijdu, budu vraždit. To by mělo být v pohodě snad. Kolik máš hápek? 5. 5 hápek proti těm inteligentům by mohlo fungovat výborně. Drtivé vítězství. Tak to prosím, proveď. Kamikaze a tak. Super achievement. Jak se otvírá... Jo, tak nejdřív tady. Jo, tady jsem chtěl teda aspoň loď. Dobrý, nechce se mi. Tak, ty se vyhýluj. Vy budete taky hýlovat. A ještě máme chvilečku času, výborně. A ještě tady máme jedny lučišníky ze skládat, nebo střelce ze skládacího luku. To je něco, co bych taky podle mě měl vylepšit. A já bych možná už konečně si mohl anektovat Meku. Ale výborně, výjimečný prorok. Třeba s mušketou heal. 26. Výjimečný prorok. Teď bych možná to náboženství prohloubil spíš. Ale když mám 6 happy, tak bych rád anektoval Meku. A pokud mám na to peníze, koupil by soudní dvůr. Nemám na to peníze. Nevadí. Přidám do fronty. Soudní dvůr. Sýpka, monument, stáje, chrám a tak dále, tak dále. Prohloubit náboženství. Svatyně a chrámy, to beru. A proroci jsou silnější. Tohle beru, náboženské texty. Výborně. Dal jsem si asi nějaký další bonusy k mému náboženství. Což jsem velice šťastný, to je, zůstaly mi tady ještě docela dobré bonusy. Tak bankovnictví. Ano, tady moje kamarádské Buenos Aires. Všichni chtějí tyho Pauilism. Ale můžete chvilku počkat, tak vám ovšem můžu poskytnout. Výborně. Tak teď bych tady prosil asi tohle, protože měď už máme. A prosil bych... Střelný prach. Moment, já mám 7 happy, takže bych mohl ještě anektovat Medinu. Tam uděláme to samé, soudní dvůr, akvedukt, cirkus monument. Ježišmarja. Univerzita. Jo, tady jsem to ještě nedal. Nevylepšil, takhle. Tak, teď jsem teda udělal všechny mé města opravdu mými městy. Což je podle mě velice důležitý krok. Jo, teď teda vy můžete postavit tu farmu, vy tady zůstanete. A teď teda nic zajímavého? Asi ne. Tak, doufáme, že Medina se bude taky rozrůst trošičku rychleji. Protože zatím jí to teda moc nejde. Moment, když říkám, že se chce rozrůstat trošku rychleji, tak bych tady měl koupit pracovní člun. Tak, a už mám zase jedna nespokojenost. Nevadí. Však já si to nějak vynahradím určitě. Nevím jak, ale nějak určitě. Tak. Začala práce na soudním dvoru. Ano, to je správně. Protože soudní dvůr mě samozřejmě poskytne... Ano.
a ty budeš objevovat. Soudní dvůr mě samozřejmě poskytne další happy plus. A tady bych prosil nákladní loď. Navíc peňsků. Ok, jo, to je docela pěkné, akorát, že máme tady asi málo jídla. Mám jo, už jsem select, jo, že mám špatný zaměření. Každopádně si to radši ověřím všude. Výchozí zaměření. Zaměření na zlato. To v současné chvíli musím nechat. Tady to můžu dát pryč. To je zaměření na zlaté úplně k ničemu. Toto město potom opravdu neroste. Takhle to bude podle mě lepší. No jo, jo, tu ještě 209 tahů. Ale naštěstí máme problém s tím, že máme malou happy, takže se to všechno vyvrbí mnohem lépe. Kde pak máme ruiny? Tady máme ruiny. Tak já tam asi tady tyhle ty kušníky pošlu, bude to trvat 4 kola. To není tak strašný, to jsem ochotný obětovat. Pravděpodobně to ještě stihneme do konce kola. Jak to, že mám asi minus 16 zlata? Co to je tohleto? Že to skáče jak chce? No, minus 17, ještě lepší. Výborně, tady máme skoro všechno hotovo. Dělníku přesun se sem. Tak, nákladní loď bude obchodovat nejvíce zlata. Bude obchodovat z Buenos Aires. Tak se mi to líbí. A ještě jedna nákladní loď. Protože proč ne, aspoň nebudu v mínusu. A tady je hedvábí. No já říkám, mám... Ježišmarja, furt v Osace dělám peníze. To snad není možný. Osaka, přijde do fronty. Banka. Tohle nepotřebuju, mi věřte. A na zbytku se dohodneme potom. Asi bych bral ještě jednoho dělníka. No tak nahoru věď, výborně. Ještě jednoho dělníka bych bral. Takže mám jich opravdu strašně málo a nestíhám to tady všechno, všechny ty políčka vylepšovat. Výborně, příští kolo budeme mít střelný prach, tudíž střelce. Prostě střelce. A výborně, výjimečná osobnost. Nemám kam bych to uložil. Jakože fakt. Jakože fakt já nemám kam to uložit, jo? OK. Zlatý věk se ovšem hodí taky. Ale zvěd, výborně, běžte zkoumat. Moment, už budete u těch ruin? Ano, výborně. 55 zlata. Výborně, to jsem si, potom jsem přesně toužil. A výborně, tábor, beru. Postavte tábor. Ještě dáme tomu nějaké 3 minutky. A to možná sebe trošku víc než hodinka, ale to podle mě nikomu nevadí. Wow, vyzkoumal jsem technologii střelný prach. Medina hladový. Super vědět. Vy běžte prozkoumávat taky. Vy nechoďte prozkoumávat, vy se vrátíte do Kyoto. A vyzkoumáme chemii. Přesně tak. Jsem přece jenom takový jako militaristický národ. Tak proč bych to neudělal? Ale, ale. Napoleon. Tak Napoleon, nebudeme obchodovat. Máš hodně peněz? Ty jo, no to víš, že máš. Takže. Dám ti měď. Dej mi slonovinu. Výborně. Dám ti drahokamy. Dej mi... No tak tam klikni. Dej mi 7 zlata za kolo. Už ti nic nedám, ale ty bys si mohl dát víno. Já ti mramor nedám, 5 koní ti dám a dám ti k tomu 2 zlata za zatah. 5 si děláš srandu, ne? Dobře, dám ti za to 6 zlata a 6 zlata a 2 koně. 6 zlata. Ty jo, ty jsi nějaký, ale dobře, dám ti to 7 zlata. 5 zlata, 5 koní, otevřené hranice. Dohodneme se takhle. Dobře, beru. Ať se má tom trošku líp. Výborně. O můj bože, Napoleone. Jasně, to mi úplně teď jedno. Paříž. Zámek.
Tohle to je hora. Jo, jasný, to je ten div, to je Machu Picchu nebo něco takového. Aha, Francouzi udělali světový kongres a máme tady Aztéky. Super, takže tohle chvilku asi potrvá ještě. Protože já se tady s nima trošku po obchodu. Dej mi koření, dám ti drahokamy. Ty zlato nemáš, tudíž ti tohleto nabízet nebudu. Nazdar. A kdo ještě? A ještě Poláci. Já tě taky vítám, samozřejmě. Dám ti měď, dej mi 7 zlata za kolo. Super. Aha, oni to všichni na jednom kontinentu. Techochichy, Machichy a Varšava. Tak, že dokončíme poslední věci v tomto kole. Tudíž pošleme do Sydney loď. V Kyotu, ano, v Kyotu dáme vyrábět. V Kyotu dáme vyrábět banku, samozřejmě. Tyhle ty zvědy pošlu, to jsem si teda vybral zrovna místo, kam ty zvědy pošlu. Ano, to je správně, jak jsem na tom já se vzdělaností špatně. Proto už toto nepotřebuji a pošlu tě do Varšavy, aby si něco čorkoval. A světový kongres, mohli bychom něco navrhnout. Financování vědy, ne, umění světové náboženství, ne, ne, ne. Vyučující vědci. To bych rád navrhnul. No a to bude pro dnešek všechno. Děkuji za sednutí druhého dílu Hodinky s Paulím. Pokud se vám líbilo, budu rád, dáte like. Samozřejmě pokud chcete další díl civilizace, tak dejte taky like, popřípadě to napište do komentářů. Já vám děkuji za sednutí a čím se příště. Zatím, čau.